Takže tohle je naše zařízení. Vidíme hlavní obrazovku hry. Logo Factu, ročník, můžeme nastavit 1 až 5. Pokud chceme začít hru, zmačkneme Enter. Vlevo nahoře vidíme ročník, vpravo nahoře počet životů. Doleva, doprava funguje. Můžeme schválně narazit. Takže musíme opakovat ročník. Už máme jenom 2 životy. A jedeme. To je jednoduché. Všechny předměty se dají udělat zadarmo. Tak. Student v klidu prochází přes všechny překážky a postupuje do dalšího ročníku.